Tento víkend se ke mně dostal exemplář Alfy na opravu. Alfy je známý merkurový plotr. Tak jeden kousek mám. Tento se ke mně dostal nedostavěný, ještě v originál krabici. S několika drobnými vadami. A povídání o historii a o předvedení, jak to funguje a co to umí, nechám na majiteli plotru. Věřím, že se na to těší. Já jenom zkusím říct pár drobností, co bylo potřeba na plotru opravit. Respektive práce na den a půl, doladění mechaniky a spousty drobných detailů. Konstrukce plotru je extrémně jednoduchá, ale je potřeba dávat pozor na mnoho drobných detailů. Všechny bočnice musí být například kolmé k jedné hraně, protože jinak to nebude sedět správně. Problém je, že tam nejsou žádné značky, kromě velmi volných dírek šroubků, které umožňují dost velký rozsah poloh těch dílů. A je potřeba si dát záležet a v podstatě všechny části pečlivě měřit. Možno s úhelníkem. Tak například první bočnice je 30 mm, druhá 50 hodní, celkem 80 mm. Tímto pravítkem neukážu, ale vzdálenost mezi levou a pravou bočnicí, vnitřní prostor je 240 mm, minus tloušťka plechu. Je potřeba si dát záležet, aby byly díly nejenom kolmé vůči této hraně, ale zároveň vůči rovině. Znamená i tahle stěna by měla být kolmá vůči základní desce. Což se těžko zajišťuje, protože to je plech, který se ohýbá a pruží. Nicméně do jisté míry se toho dá dosáhnout pomocí dobře zvolených zarážek, které nekloužou, snad doufejme. Jedna z věcí, které se mi na Merkuru nelíbí, mezi touto stěnou tady nahoře a touto stěnou tady nahoře by měl být distanční sloupek 240 mm dlouhý, který, když napnu vlasec s větší silou než nepatrně, tak který zajistí, aby se ty bočnice nezbortily k sobě. No, nestalo se. Bylo potřeba si pohrát trošičku s pružnými spojkami, protože motor měl tendenci šmajdat a ještě teď, když zkusím připojit napájecí zdroj ke svému. A jestli se mi to podaří jednou rukou a jestli tam bude dost světla, aby něco bylo vidět. Vyrobil jsem si z klubové kroužkové výukové desky jednoduchý testovací přípravek, abych mohl točit motorem a si kamera zaostří dovnitř. Abych mohl testovat motory. Motor mám připojený jenom jeden, druhý motor jsem zatím zkoušel pouze ohmetrem, tak doufám, že funguje. Tady se skrývá magnet, který přiklápí pero. Vyrobil jsem k němu obě páčky. Mosaznou tyčku, která je připájená v dírce dílu, který dodal Merkur. A ocelový drát, železný drát, poměděný z kabelu, který je dostatečně tvrdý a dostatečně pružný
aby se z něj dalo udělat dobře klouzavé očko. Doplnil jsem provizorní přední stěnu. Toto by mělo být nahraženo v budoucnu merkurovým dílem. Ale zvolil jsem univerzální napájecí konektor, protože ten reproduktorový mi přišel příliš nepoužitelný. Tady bylo potřeba opravit montáž páček. Montáž páček pro přítlak papíru, ty musí být perfektně volné, aby gumička stačila k přimáčknutí, nesmí je nic brzdit. Kompletně jsem přemontoval vozík. Problém je v tom, že Merkur dodává 4 mm šroubky a ty jsou o 1 mm delší, než je délka závitu v těch válečcích a tloušťka plechu. Takže jsem tam doplnil očka, která zároveň jako slouží nejenom jako podložka, ale zároveň přidržují vlasec v rovině. Vlasec by měl být vedený od kladky, to znamená, kamera na něj samozřejmě nezaostří tady. Pokud možno rovnoběžně s vodicí tyčí, na které jezdí vozík. Což se ovšem nedá zajistit tady vlevo, kde je kladka příliš nízko a dokonce tak nešikovně nízko, že vlasec brousí o horní hranu bočnice. Tyhle podpěry papíru jsem namontoval volně, tak jak to bylo u mého plotru. Nejsem si jistý, jak mají být, jestli mají být napevno nebo volně, ale nevadí to. A sem pak přijde deska. Těžko říkat, jestli... No, je to elektronika, takže je to deska elektroniky, ale se stává pouze z extrémně jednoduchých 9 dvoutranzistorových zesilovačů. Každý z nich, v podstatě celá deska by šla nahradit 9 Darlington tranzistory. Deska je zapojená takto. Nemával kameru. Deska je zapojená takto. Tohle je jedna z těch 9 částí. Sem se přivádí řídící signál z počítače. Tyhle 2 tranzistory drží malé kladné napětí na bázi tranzistoru. A tento tranzistor drží otevřený. Dokud sem nepřivedu logickou nulu, tento tranzistor se zavře, přestane jim protékat proud. To znamená, že tady na tom uzlu se objeví takřka plné napětí napájecího zdroje. Místo 100 mV tam bude skoro 9 V. Tím se otevře druhý tranzistor, začne jim protékat proud. Tady se napětí výrazně zmenší, udělá se rozdíl napětí na cívce, začne cívkou protékat proud. Takže logická nula způsobí, že se cívka sepne. Tyhle tranzistory byly vadné. Netuším, jestli někdo připojil větší napětí, což je možné, protože při 12 V by cívkou mohlo protékat už 360 mA a tyhle tranzistory KF507 snesou pouze 500 mA. Cívka motoru má velmi zhruba něco okolo 33 ohmů, což limituje maximální proud. Cívka magnetu pro přiklápení pera má odpor zhruba 66 ohmů. Indukčnost jsem neměřil. Takže tohle je originál Alfy. Takhle je zkonstruovaný, nezakrytý. U tohoto kusu konkrétně nefunguje zdvihání přítlačních válečků, takže papír
je nutné vložit tak, že se udělá několik otáček motorem. A pero se vkládá tak, aby bylo pokud možno o tloušťku tlustšího papíru nad papírem. Nemělo by se papíru dotýkat, ale nemělo by se papíru dotýkat jenom sotva. Pak taky samozřejmě záleží na tom, jestli je papír nepatrně zvlněný nebo není, protože sebemenší nerovnost způsobí, že pero dělá čáru tam, kde čáru dělat nemá. Takže zkusím ručně přiklopit pero. Kreslím po celé šířce. Zkusím pero odklopit. Přejdu na druhou stranu a nekreslím nikde. Výška pera nad papírem je menší než tloušťka pravítka, takže pravděpodobně něco okolo 0,5 mm. A vysuneme papír. OK. Ale jak to skutečně funguje, to nechám na majiteli plotu, ať ukáže, jak kreslí text, jak kreslí obrázky. Jsem sám zvědavý. Schválně, jak obstojí ve srovnání s mou replikou, která umí alespoň jednoduché HPGL. Ale to už jsem předváděl v jiných videích, takže když bude zájem, originál Alfy, až budu mít u sebe svůj originál Alfy, tak ho mohu předvést.